levá, dva dlouhá, utáhne tři zůstaň, 20 pravá, 4 plus cut full na horizont, 60, levá 4 plus je rychlá, vole, je rychlá, 30 levá na horizont, 20 pravá, 3 minus full, 70, pravá, 4 plus málo, rychlá, hned levá, 4 plus cut rychlá, 30 levá 1, je do pravý 2, 40 horizont předem skočí, 30 levá 1, 60, 60 levá 3 utáhne, 5 málo na horizont, do pravý 2 a horizont probrzdíš, levá 6 kat moc, bordel, do pravý 3 minus full, hned levá 1 na horizont full zleva, do pravý 2, na horizont probrzdí 20 brzda, pravá 5 plus rychlá, dlouhá, 20 levá 4 plus rychlá full, 30 levá 4 plus málo full, 30 levá 2 full, a 20 pravá 3 na horizont ven full, na horizont zprava pravá 3 minus full, 20 levá 1 zmk 70, horizont zleva, dopravý 2, 60 zmk, pravá 4 plus ostrá, 40 je levá 3 minus full delší, je dopravý na horizont, hned levá 3, 70, levá 4 plus málo rychlá, 60, levá 3 minus, dopravý 4 plus na horizont a 20, levá 3 minus málo, 20 brzda brzda, pravá 6 utáhne 7 minus, hned levá 4 delší málo, cut bordel, tak Břinu, vypni to a zkusíme ven, OK, ven, tlačit. Ven. OK, jo, takhle. A, já nechcem nic, tam ne... Ne, nic. Mrdej ho, jedem ven. Ale tu nevědem, tady je hrozně. Zpátky. Jenom to zkus, jenom jestli to má cenu. Ne, to nedáme. Já jdu ven. Auto!